všechny u dnešního videa a v dnešním videu jsem tady s Brákou. Čau! A dnešní video bude Back to School Switch Up Challenge. Tenhle koncept videa se natáčí hodně v zahraničí a my jsme si s Brákou řekli, že tuhle tu challenge taky natočíme. Tenhle challenge jde o to, že tady máme dvě krabice, jak jste si mohli všimnout. Mamka nám koupila školní potřeby, některé jsou obyčejné a některé jsou něčím zajímavější. Každé kolo bude mít oba dva tu stejnou školní potřebu v obou dvou krabicích. Jeden bude mít tu o zajímavější verzi a druhý bude mít tu obyčejnější verzi. A jeden z nás se vždycky podíváme do té krabice a musíme tomu druhému vyjádřit nějakou svoji reakci na tu věc. Buď to uděláme prostě real, normálně naši reakci, nebo prostě neutrál, anebo prostě fake reakci, aby se toho druhého nějakým způsobem obalmutili. No a ten druhý podle té reakce tak se rozhodne, jestli nechá tu svoji krabici, anebo se s tím druhým tu krabici vymění. A jeden z nás jsme žádnou školní potřebu, kterou nám mamka koupila, neviděli, takže jsem zvědavá, co v našich krabicích budeme mít a bude to zajímavý. Jak se těšíš? Takže vás pořád, to může být něco, co chci. Hele, je to možný, uvidíme, takže si myslím, že se na to můžeme hnedka vrhnout. A jdeme na první kolo! Lidi, máme tam první věc a teďka si asi střihneme, necháme ruští papír jo, jo. A ten, kdo vyhraje, tak se prostě koukne do té krabice. Jo, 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 tak jo, jdeme jo, na to. Kámen, růže, papír, teď! Kámen, růže, papír, teď! Ne! Takže si jdu podívat do mé krabice. Lidi, bojím. No, tak už jsem se podívala. Jako nevím, no, teda jako... Já si to celou vyměním. Chceš to vyměnit? No, tak... Jako asi dobrý, hele, asi dobrý. Ne, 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 nevymění. To je moje. Tak jo, jdeme na to! Yes. Ne, ne, já jsem to nachytil! Ne! Ale to je pěkný. Já úplně nejhezčí sešit, já mám takový, já prostě, jo, to jsou prostě takový zmrzlinky, ne? Jo. Jo, jsi zmrzlinka a je to úplně úžasný sešit, pane bože, to je nádherný. Ale mi se to líbí, že já máš Oxford, on je takový jakože jak hů, ale mě se modrý. Ale se líbí, se líbí. Myslím si, že jako je dobrý, že si brácha. Obou se nám to líbí, mně se to celé líbí, já hodám modrou. Takže, pro mě v pohodě. Bon appetit, přesně pro mě. Lidi, dívejte. Jo, to je taky modrý, tak to je paráda. To je takový obou spokojený. Jako jsem zpěhala, lidi může být na druhý kolo. Mami, druhé kolo. Teďka to dělám já, kurda. Se dívám. Tak co, už jsi se podíval? Mhm. To, mám to switchnout. Tak hele, tak já to vyměním, já to vyměním. Yes, možná to hlavit. Tak jo, jdeme se na to podívat, hele, tak jsem zvědavá. Ne, aha. It was at this moment that he knew. He fucked up. Cože? Aha, já jsem měl to horší! Aha, já jsem měl to horší! Yes. Já mám to lepší a já mám prostě nějakou, to je šaba nebo co? Hustý, to je prostě, že můžete, to je vlastně taková jako asi žabka nejspíš a je to prostě ořezávátko a brácha má prostě klasický ořezávátko, normálně úplně basic. Já myslím, že tady toto je to horší. To je basic kovový. Já myslím, že toto je to horší. Paráda, já jsem spokojená. To horší, no. Brácha má basic. Tak jo lidi, máme tady třetí kolo. A teď se dívám já, jo, takže jdu na to, hele, Fili, nedívej se, nedívej se. No, já to mi to lepší. Tak, už jsem se podívala. No, tak co, co, switchneš nebo ne? Vyměníš to nebo ne? Rozhodni se, ne? Jo. Jo? No, tak. Tak dobře, no. Já tak, ty já... když nevím. Je to já si nevím. To asi nechal, promiň, že to nechal, ale já si to nechal. Tak jo, Tlustý! Ale to bylo něco dobrýho. Já mám takový prostě, to jsou propisky teda obě dvě. Brácha má prostě tady takovouhle střásně, má úplně to je taková ta roztleskávačka. Co je to tvoje jele. A já mám takovouhle modrou, fakt hezký, ale takže haha. Tyhle ty dvě věci jsou podle mě obě dvě boží, takže díky mami. Tak jo, teď se dívám já. Jo, teď se dívám ještě, takže super, hele, čtvrtý kolo. Jo, dobře. Tak co? Žádná reakce. Hele,
Já si to svoje nechám, já si to svoje nechám. Tak jo, jde yes! to. Co to je? Nějaká myšička, prostě takový deníček. Yes! Dobrá, jaká máš čokoládový deníček. Ale to jsem potřebovala back to school, že jo, je, ale kamulečku. No, v minulým back to school jsem potřebovala kamulečku. Ježiš, mám. Hele, já jsem jako já musela radost teda, tak jo. Jdeme, pátý kolo. Pátý kolo, že? Jo, a teďka jsem máš ty. Pátý kolo, tak jo, dva to. Nedívej se, nedívej se. Dobrý. Jo. No jako můžeš, no jako tak co chceš, hele, co chceš, ale ty se fakt rozhodni jako. Já si to asi nechám. Jo, jo, tak jo, tak si to necháváme. 3, 2, 1, teď. Uhu! Ne! Mám obří růžovou kubu. Oh! Morhany a já mám já mám tu obří, ta je teda z Tigru. Jo, je to z Tigru. Gumuje vůbec, gumuje. Hele, já jsem strašně, jo jo, určitě gumuje, to je prostě obrovská guma. A Bráko má prostě klasický dvě gumy. Takový prostě dvojbalení, že jo. A já mám prostě takovouhle. Na tu jsem hodně dívala se jako právě v Tigru a mamka mi koupila, takže super. Hele, já jsem nejvíc happy. Tyli, nic moc, no. Nezávidím ti. Jdeme na šestý kolo. Máme tady další kolo. A já jsem zrát. Teďka si dělá brácha, takže tak já se zrát, já se otočím teda. Tak jo. Už teda seš rozhodnutý, nebo? Jo? No, já to asi switchnu, ale já to asi jako vyměníme si to. Vážně. Ano. Vážně. Jo, vyměníme si to prostě. 3, 2, 1, teď. Cože? Banán! Tak brácha má... To na to jsem chtěl víc. Brácha má prostě banánový pouzdro a já mám takovýhle průhledný přesýpací. Já myslím, že tady toto je lepší a toto je lepší. Já mám tady prostě takovýhle přesýpací, úžasný růžový pouzdro. To má je lepší. A si jdeme na další kolo, že jo? Tigry! Banána! Tak jo, teďka je sedmý kolo! Jo, a teďka se dívám já, že? Tak jo, ale já jsem zvědavá. Tak. Já jsem se podívala a jako... No, co chceš teda? Vyměníme si. Vyměníme si to? Mm-hmm. OK. Stopro. Kurňa, ty to je to tady! Cože? Hustý! Já mám tady takovou prostě propisku, taková ta klasická s těma různýma barevnýma propiskama v sobě. Je to taková ta prostě fakt klasická, taková ta barevná propiska a jsem úplně happy, protože to je ta lepší věc. A brácha, ukaž Fili, co máš Fili ty? Popiš nám to. Klasickou náplň do pera. Bráka má prostě klasický tři takový, ale oni bacha, ale bacha, bacha. Takovýhle klasický prostě jo, jako propisky, ale sněhový. Oni jsou prostě, že jedna je velmi modrá, druhá je taková středně modrá a třetí je taková světle modrá, což je fakt super. A zároveň jsou teda takový trošku tlustší jako propisky. Jo, ale takže jsou zajímavý. Takže nic špatnýho, jako já myslím, že zde je fakt superový. Mami! Teď se dívám já, nedívej. Teďka máme teda... Osmý kolo, tak jo, a já si dívám. OK. Lidi, já to switchnu prostě. Nebo já to říkám switchnu, že já to vyměním prostě. Jdeme na to. 3, 2, 1, teď. What? Cože? Tak to jo, oh my god, já mám tady tohle, prostě to je deníček, prostě je to fakt deníček a on je tak vlastně já flitrama a oni se prostě takhle předělávají, že jo, to je takový to úplně úžasný. Oh my god, Fili, ukaž to do kamery, co máš ty? A ty máš úplně úžasný. Ne, to tohle je to lidi. To je prostě a takhle to otevírá. S šerkama a vy se můžete si něco to dát. Podívej, co je za sip, to je takovej ten jenom. Zipno. Zase dobrý, že nám to vyšlo, že ty máš klučičí verzi a já mám prostě tu holčičí. Ale to jsem chtěla. Oh my god. Jdeme na round 9. Devátý kolo. A teďka teda se dívám já, takže Fili, otoč se a jdu se podívat. No tak, jako, nevím, no, jakože je takový, jako, jak se rozhodneš, chceš to jako rozměnit nebo ne?
Nechceš, jo? No. Necháme to. Tak jo. 3, 2, 1, teď! Já tady mám takový tygříky, prostě jako, to jsou fixky teda všechno. Já tady mám takový prostě malý tygříky, roztomilý, tak to je mega cute, hele. To je hustá fixa! To je úplně obří fixa. Tady má takhle tlustší, jakoby, na to psaní, že jo? A tady má prostě takovou tenčí, kulatější. Oh my god! Zrovna taková zvýrazňovací, tak to je úžasný. Filip, co máš ty? Tohle. Ty máš? To. Malinký fixičky. Malý fixky, já mám teda fixky ve tvaru prostě tygříku a brácha má prostě klasický. Pak tady mám takovouhle, já nevím, co to je malý taková, fixy. To je taková ruka, podívej. Takováhle jako, to je asi ruka nebo noha. No prostě jsou to asi fixky. Jdeme na další kolo. Desátý, ty jo. Tak jo, teďka se dívám já. Desátý kolo. Tak jo. Okej. Tak co, Fili? Ty jsi happy, že? Jo. Já nevím, já lidi fakt nevím. Jsi z toho happy, já nevím. Jo, jo. Lidi, já nevím. Já nevím. Já si to prostě nechám. A nazdar. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Co to je? Oh, to jsou takový ty lepíky. To jsou takový lepíky. Prostě. Jsou tam různý barvičky, různý tvary. Fili, co máš ty, můžeš ukázat? Fakt tam jsou úplně i tvary různý. Mám no. Vždycky lepáky, co nic neumí. Jen to takhle, to je hodně škůžný. Kosický lepáky. Já mám takovýhle barevný, jo, prostě klasika, mám ráka. No to, ale to se mě bude hodit. Jako jo, já si myslím, že oboje dvoje je užitečné. Jdeme na další kolo. Máme tady předposlední kolo, takže já jsem docela natěšená, co tam budeme mít. A teďka si dívám já, ne? Že jo. Jo. Takže lidi, předposlední kolo, uvidíme. Tak já se dívám. Já se dívám zase. Dobrý? Jo, super, ale já se podívám, jako to prostě to na tobě. Jakože jsem docela happy, no, jako. Ale tak, je to na tobě, Fili. Přemýšlej. Já to svičím. Jo, chceš to přeměnit? Jo. Ok, tak si to přeměním. Tak jo, 3, 2, 1, teď! Já to mám kozický tušky! Yes! Lidi! Já to mám kozický tušky a brácha to mám prostě... Já to mám prostě úplně takový ty mega klasický... Game over! Play again! Tady je... Ale ty jsou třeba dobrý na to, na rýsování do školy. Takže dívej, play again, game over. Podívejte se, tady play again takhle má a to je jako game over, jakože to je prostě pro kluky tohle sto. A potom tam má prostě takovýhle hvězdičkový, strašně hezký, duhový. A pak ještě nějaký ty. Ukradnu potom. Jo, no, já ti dám, neboj. A potom ještě tam má teda mušličkový. Růžový, mušličkový. Takže lidi, jdeme na poslední kolo a těšíme se. Oh my god, že jo. Tak jo. Jo. Máme tady poslední 12. kolo, takže ty já se máš ty. Dívám, to je blbý, hej, to je blbý, tak jo. Ok. No tak, už se podíval, Fili. Mm-hmm. Jo, jako nejsi z toho úplně nejvíc happy. Já nevím. Já nevím prostě, je to poslední 12. kolo. Já si to nechám prostě. Takže jsem si nechám, já nevím proč, ale prostě nechám si to. Tak jo, byli 3, 2, 1, teď! Co to je? Ty máme prostě, lidi, máme dva stejný sešity. Já mám louky. A ty máš louky a já mám thirsty. Já mám lepší, já mám sluchadla. Máš, lidi, tady to je takhle o barvě, jo. Já mám prostě modrý sešit a je to prostě emoji, který má v sobě strašně x milion emoji dalších a mám teda modrou verzi a právě mám už od fialovou, no. Co? A no, máš fialovou, vidíš to, ten modrý a tu fialovou. No a já tam tu fialovou jsem chtěla víc teda, no. Takže mám tu lepší. A zezadu tady je takhle, já tady mám kotvu a ty máš tam prostě takovouhle notu. Jo, takže lidi, takhle to vypadá, já jsem chtěla tady ten fialový, ten ale víc. Ale ten je můj, ten je ten lepší. Ne, tak jo, sešitos. Takže lidi, teďka by se to asi nějak zhodnotili. Já jsem se svýma věcma spokojená, teda nejvíc asi se mi líbí, tyjo, co se mi nejvíc líbí. Já jsem nejvíc začala tady toho
prostě deníčku. Potom se mi taky strašně líbí tady ta guma, protože jsem na ní už hodněkrát právě koukala jakože v obchodě. A ty jo, co ještě, ale tady tohle, co pouzuje, taky strašně hezký, že se tady tyhle průhledné věci líbí. No a nejvíc se mi líbí asi tady tyhle, ježišmarja, asi tady tyhle prostě klasický tušky, ty jsou fakt jako asi nejobyčejnější z tady tohle. A i tady ta žabka je v pohodě, ale tady tahle ta tuška, ta je fakt dobrá. Tak já mám největší radost tady z toho banánku samozřejmě. No, pouzr banán. A pak asi z té čoklít. Jo, čokoládový deníček, ty jo, tady je fakt dobrý. To je to tuštičky. Ta tuštička je fakt dobrá, já mám taky tuhle tu dobrou. No a jinak co se ti asi tak nejméně líbí třeba. Jakože z čeho vyloženě jako... Jo, je to ořezávátko, no ok, ale tak jako taky bych z toho nebyla dvakrát nadšená. Já jsem třeba se s tím spokojená, jako, tak jak to jako máš ty. Mně se líbí všechno poprvé. Jo, líbí se jinak všechno. Můžu se dokonce vydat, takže doufám, že se vám video líbilo, my jsme s toho s bráchou strašně moc užili, že jo, Fili? Jo. A celkově s našima věcma jsme fakt jako spokojení. A určitě tam za challenge na YouTube kanále s krabicema není rozhodně poslední, protože jako je to fakt zábava. Takže budu strašně moc ráda za každý like, koment v komunitě, odběr nebo třeba i sdílení videjka. No a jelikož tohle z toho videjko je moje poslední back to school v tomhle som roce, tak vám chtěla popřát dobrý nástup do školy, ať prostě vyjdete tou správnou nohou nebo pravou nohou do té školy, jak se to říká. A já teda upřímně se do školy vůbec netěším. Fili, jak ty? Já taky ne, to bude o to. Tak jo, mějte se krásně a čauky! Čau!